Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Farming Simulator 2017 a toto je již díl číslo, pokud se nepletu, tak 31? No nevadí, jestli se pletu, tak je mi to v celku nějak jedno, protože vy to číslo stejně jak vidíte na obrazovce, teda na hlaďáku a na nadpisu videa. Tak, tak můžete vidět, že zase večer ve hře, ano, bohužel. Jak to svítí oba ty traktory. Nicméně, od minule jsem hrál, jediný co jsem udělal, tak jsem si dovezl nakladač a vyměnil jsem, prodal jsem už traktor a vzal jsem si tady Pumu. Protože aby mi tam stály tři moje traktory a já jezdil s půjčenýma, tak jsem si řekl, že toho zase tak jako bohatý úplně nejsem. Nicméně, už jsem dodělal skoro tuhle louku, ještě mi tady zbývá jen tři řádky, pak se přesunu. Na tuhle louku, můžu tam doběhnout. Na tuhle louku, tam je taky plotek. A z té, no prostě udělám pak 19, pak 18, pak 20. No, to by bylo tak všechno, co jsem dělal. A co se týče setí, tak máme další v plánu sejt pšenici. A to jsou pole 17-12, pokud se nepletu, jo, 17-12. A to jsem vůbec nepostoupil. Dodělal jsem teda tu 15, ta byla v pohodě, no a jinak jsem nepostoupil dál ani o píť. Udavrej. Ne, jsem potřebuji si jenom zívnout. Nicméně, dneska se asi budeme věnovat chvilku zase tomu setí, takže nebudeme otále, tak toho stihneme co nejvíc. Pšenici tam mám, můžeme si dát na cestu. Tak, já si pro jistotu radši tady střelím GPS, když mám to asi jedno na tohle obrať, až pak tam až pojedu okolo. Takže ji zatím můžeme vypnout. No. Nicméně. Jde to docela pomalu to setí, no, jak to je jenom 6 metr, takže tak, no. Takže v příštím díle úplně už nevím, co bych dělal, protože teď jsme dělali docela senáže často. Takže teď já se budu snažit to fakt rychle všechno osejt. Teď můžeme posunout často se vlastně. Jen tak schválně mi napište, co se dělá, když je všechno zasetý a čeká se, až se to vyroste všechno. Vím, senáže brále, tak ty máme za sebou. Bo jako mám tady ještě tři louky, takže kdybyste chtěli, tak můžeme klidně udělat ještě jedno video příště ze senáží, jo, není problém. Ale jinak jako, co se jinýho dělá, no. Mohli bychom se postarat potom o tu jámu tam, co máme na farmě. Jakože ulisovat, jako doplnit a ulisovat to. Jako jsem koukal, že tam je, myslím, 700 tisíc, nevím, skáknem se tam podívat. Tak, kolik tam máme? 800 tisíc už, no a jsme kde, v půlce ani ne. Jo, takže to je docela pecka, no. Tak jedem. Ty, já jsem docela nějaký takový takovej divný z toho vedra dneska. Protože je fakt kurva vedro. Zase. Ne, já ty vedra nemám rád, já radši zimu. Já radši mám rád, že když si otevřu okno, tak v zimě během 5 minut mám vychlazený pokoj třeba, jo, nebo takhle prostě, nemám rád teplo, že prostě furt tady je hic, když odevřu okno je to horší a větrák nepomáhá, to nemám rád, já prostě radši zimu. No, možná se divíte, že nemám závaží, ano, nemám, prodal jsem ho omylem, když jsem prodával závaží na toho meseje, tak jsem prodal v domění, že prodávám to správně, tak jsem prodal tohle, no a pak jsem musel prodat tyto, takže moje chvilku jezdit bez něj, ale to nevadí si myslím. No to je úplně jedno. Na druhou stranu si říkám, proč sakra jezdím furt tady dokola s New Hollandem. Jo, je pěkný, je to kurva dobrý stroj. Neměl bych mluvit tak prostě, že? Je to sakra dobrý stroj ale na druhou stranu už jsme si s ním docela dost zase jako najezdili. Už má skoro 6 hodin, takže dojedu ouvrať. Vrátím ho a dojedu si pro sedmerko. Tím jsem dlouho nejezdil, že? To bychom mohli.
Takže tak. No. Napadlo mi, že bych si třeba někdy ulehčil i práci a nezbíral bych, nebo nedělal bych senáži na všech těch loukách, třeba na tý, nevím, na tý 18, že bych to prostě pozbíral sběrákem, mám chuť taky zajetit se sběrákem, takže bych to udělal tak a mám takový chtíč, nebo prostě chci, rád bych se podíval po nějakým módovým jumbu. Teda jakože po nějakým modovým sběráku a po jumbo respektive, tak. No, třeba i dvojosí, tříosí, to je mi celku jedno, ale rád bych si s nějaký zebral, no, tak vidíme. Asi najdu nějaký. Klasika zívání, že? Asi najdu nějaký vhodný kousek. Tak. A bude si s GPSkou, protože proč sakra ne. Tak. No jinak na to setí tý 15, nebo co to bylo. Ano. Jsem spotřeboval všechno osilo, co jsem měl v tom vleku. Nedívte se, že jedu takhle, jo, že můžu využít ještě to místo, co je vlevo. Já to dělám schválně, abych se to tady zarovnal. Jsem využil všechno to osilo, co jsem měl v tamhle v Maximovi a v co to Agrolinerovi. Takže jsem byl naplnit, což mi zebralo trošku peněz, ale hlavně už máme zase plnej vlek osiva, což je docela jako super. No. Takže tak. No, je to onsto pole takový hranatší už od základu, takže bude vypadat dosti divně. Tak, chcete mohli slyšet zvuk GPSky. Je to John Deerácká GPSka. Je to přímo Green Star, nebo mělo by to být ty zvuky, no, takže. Takže tak, no. Jdem to tady odpojit. Já bych to udělal následujícně, když mu to možná je úplně jedno. Že bych sem prvně si přijel s sedmerkem, okopíroval si GPSku a pak až ho vrátil toho. Tuto je sedmičku, tak to tak uděláme. Tak, kde máme naši sedmičku? Tady! Pěkně. Docela potichá, co? A takhle zvenku ne, zevnitř je tichá, ale takhle ne. Tak, asi zhasnu ty zadní světla pracovní zatím. Jsou potřeba, oni mají ty ksenony, ne? Tak to svítí modře. To nevadí, no bílé respektive. Tak, máme 13 hodin už, jo, na Surmerku, to je docela slušná doba už. Zajímavé. Tak, kačeny tam hrvou. No. Řekl bych, že máme, až do sem pšenicek máme už většinu, o půlku polí zase tou, těch jako velkých. No, že půlku mapy v podstatě, že to jsou sakra velký pole, no a pak ty malinký, co jsou tam nahoře. A čekaj, asi můžu odejít třeba v okno, co? Kde je? Kde to je? Počkej, cože? Kde to má? Jsem slepej, nebo? Jo, tady to má. Tak ty nahoře, co jsou pole, tak ty budu možná sejít, jakože třeba jedno video bude celý to setí toho pole. No, takže tak, no. To měl jsem vůbec to okno otevřený na tom sedmerku zadní. Se mi to nějak nevybavuje teďka. No, jinak to je fakt nádherný stroj, tohle z toho, to je pecka. Povedený. Tak. No. Jsme tu, tady je pila, nebo co to je? Tak. Máme GPSku. Aspoň ty zvuky budou teďka sedět, když je to Green Star. Tak, tebe vrátím, tak už nás vyvedl Strausman. Ta radlice, radlici jsem si půjčil na tu, kvůli těm kravám, bych to tam mohl nějak rovnat. Tak, teď už si rožnuj ty zadní. A zatím vypnu GPS, protože to není potřeba. Tak. A jdem.
Uděláme si asi zase 3 obratě, uvidíme plotu, jak to vyjde, no a pak začneme jezdit si napříč. Já nevím, jestli máme jezdit jakože takhle, anebo nahoru dolů. Já bych možná jezdil i takhle, jak jezdím, jak jedu teďka, protože aspoň budu postupovat, jakoby bude jezdit furt po kopci, že jo, když bych jezdil furt nahoru dolů, tak to dolů to nebude žrat nic a nahoru to bude žrat hodně. Takhle to nežere furt skoro nic, no. No, to je jedno, to se ještě rozmyslím. Ale jo, rozmyslím se hnedka, udělám to tak. A dobře, to až asi při další tý jízdě, protože teď jsem to udělal křivo. Takže to můžu zatím fakt vypnout. No. Jak to svítí, jaký čárečky, to jsou jak bylo, jak jsou hvězdní lodě, ne? Tak takový proudový motory, jen takový žhnoucí. No. Chtěl by je to možná trošku víc utopit, anebo prostě trošku upravit. Ty světla. Další zíbrutí. Super. No. Tak, pitný režim dodržovat v tomhle teple. Tady je klídeček v té kabině. No, teda až na to otevřený okno. Tak, jak jedu. Já musím kontrolovat, jak jedu, když nejdu podle té GPSky rovnou, tak. No, jinak, co se týče ještě mod contestu, tak jsem tam testoval pár těch modů, map ještě. Některý jsou pěkný, ale na jednu stranu jsou docela neužitečný, jo. Nebo tak, nebo neužitečný. Jako pro mě třeba těch modů nevyužiju většinu. Ale jeden, co se mi hodně líbil a co chci ještě vyzkoušet, co jsem neskoušel, ještě jsem to nějak nestihl nebo co. Tak je ten mod na, když máte mašinu, do ní nasypete řezanku a ono vám to udělá balíky siláže prostě, no. Což je jako docela pecka, což bych možná si koupil aj sem. A myslím, tam kde sypat aj tráva, prostě to udělá takový ty, jo, zabalený ve folii balíky. Což je docela dobré, což bych možná vyzkoušel, no, takže uvidím. Když tak bychom, kdyby se mi to fakt líbilo a šlo to s tím dělat dobře, tak bychom si to vyzkoušeli příští video. Teď jsem trávy a řezanky z toho bude dost, takže si to už tak přistavím jede na farmě tam vzadu za těma krávama, tam je budu už tak skládat ty balíky hnedka. Protože kde jinde, že? No a použil bych to na krmení jako prostě balíky siláže, no, což by bylo docela pecka. Takže tak. Takže mi určitě dejte vědět, jestli byste chtěli něco takového vidět v akci. Rozhodně bych se to s váma, nebo bych se to učil taky za chodu, ve videu bych se to učil, jak se s tím pracuje a tak, takže bych vám na to mohl udělat nějaký návod. Pokud bych jako se to učil s váma, tak bych vám prostě řekl, co dělá, co a takhle. A bylo by to naučný jak pro mě, že abych se to naučil a vy byste si to mohli stáhnout ten mod taky a zkusit si to se mnou prostě. Takže tak, ale samozřejmě chce to buď siláž nebo trávu. Tam nasypané, nevím, jestli tam jde sláma, což asi ne, protože z tý tady nejde dělat siláž. Jako takový prostě, že byste ji nasypali do jamy. Ale může být. Nicméně, v minulém videu mi někdo, kdo si psal, že jde sypat sláma do běgáčka. Tak, tomu bych se teďkom rád vyjádřil. Milý chlapče, pane, nevím, kolik vám je, kolik je. Tak, ano, jde to tam sypat, ale nevím, jestli na této mapě. A ne od základu, jo. Čili vy můžete mít, nebo můžeš mít, a budu tykat, protože si myslím, že to je vhodnější. Ježišmarja, to mi to fakt nevychází o takový kousek, to si děláš prdel, ne? Pro boha, nic, tak to uděláme ještě líp. Posunu tady o víc.
Třeba o tolik a nahoře to bude taky srovnává. Nicméně. Tak jedem. Takhle to řeknu. Když bude základní mapa, tak tam to nejde. Tam se to musí, když tak, dopsat. Módová mapa je to samý. V základu, když tam prostě prednese BGAčko, tak v základu bez nějakých jakýchkoliv úprav bere prostě čistou siláž. Jo, skvašenou. A jaký vyrobíte, to už je jedno. Jestli to jde udělat ze slámy, pomocí slamáží, jak jsme dělali, nebo z trávy, nebo prostě z kukurice, to už je jedno. Jo? Ale, když se to upraví, ta mapa, nebo respektive přímo to BGAčko v mapě, tak tam můžete sypat cokoliv. Když tam napíšete, že to bude žrat, co já vím, pšenici, takže to takto bude žrat pšenici. Když tam napíšete, aby to žralo, a jim napadlo říct vlnu, ale nevím, jestli to právě bere vlnu, jestli to jako je tak chytrý, že by to dokázalo žrat vlnu, ale kdyby to šlo, tak to tam prostě napíšete a ono to bude žrat tu určitou plodinu. Jo, takže tak asi k tomu. Každopádně děkuji tomu dotyčnému za ten komentář. Určitě to vyzkouším, až nějakou slámu budu mít. Já teda mám úkrav, ale tu nechci brát, převážit nebo tak. Ale určitě to vyzkouším, až budeme kosit, tak si tam zkusím navíc trošku slámy a dahodit to tam žicí nebo pasem. Ale myslím si, že to nepůjde, protože prostě nevím. Kdyby to šlo, tak tam rvu. Kdybych zjistil, že to jde, tak tam rvu tu slámu od rána do večera, protože sakra co sněhu, že jo, kromě balíků na prodej, tak co sakra sní, že jo. Jasně, krávy, jenže tolik toho nepotřebujou. Jo, takže tak. Takže uvidíme, jestli to bude fungovat. Kdyby to fungovalo, tak budu fakt jedině rád. V případě, jestli někdo hrajete třeba tuhle mapu se mnou, nebo hráli jste, nebo prostě máte zkušenosti s touhle mapou, nebo máte ji zrovna staženou, hrajete cokoliv, tak mi určitě můžete, tak to můžete vyzkoušet, jestli to jde. A můžete mi to taky napsat do komentářů, jestli to přímo na mapě Chillington V2, což je talentsta, na který právě teďka jsme. Jo. Jestli to na ní funguje. Sláma do BGAčka, jo? Takže tak. Byl bych moc rád, hodně byste mě potěšili, byste mi řekli, že jo. Ale prosím, popravdě, jo, nelhat. Ne, že se bude chtít někdo zavděčit nebo doví co a napíše, že to ne, a pak to já zkusím a nepůjde to, jo, takže tak. No jinak je to ta, koukal jsem teďkom na Chillington mapu a je extended verze, která má místo toho dřevěného rámečku tady na té mapě, má ještě pár polí. A je celkově zvětšená a tak. Říkal jsem si, že bych to možná zkusil a pak jsem si řekl ne, že nestíhám ani tady, že jo. Můžete vidět, že kdybych stíhal, tak mám třeba už tady tohle jedno pole zasetý, ale jak vidíte, tak ne. Takže jsem se na to vykašlal. Takže nevím, jak to funguje na té mapě. Možná na té mapě už to jde sypat, jo. Ale tady na té mapě nevím. Je to původní verze, není to V2, teda je to V2, ale není to extended V2. No, takže tak. No, nahráváme už cože? 18 minut. Páni, to ten čas letí, to jsme udělali jenom uvratě, že? Sakra pes. No. Klasika, to prostě bych musel, nevím, dělat hodinu víc videa, abych tady prostě stihl udělat nějaký větší kus práce. A ne, nebudu dělat hodinový videa. Ne z toho důvodu, že bych nechtěl. Bo takhle, já nechci, protože z důvodu, že na to nemám tolik času. A hlavně nebych nevěděl, co říkat. Jo, co prostě mluvit. To je dobrý na streamy, protože tam občas jde se vždycky na hodině do téma, bavíme se o něčem a jde to v pohodě. Ale hodinový let's play, Tak, to byste museli fakt hodně chtít a to asi nechcete. Prosím, že nechcete. Jo, nicméně. Proč mi začal blikat mobil?
Jo, zpráva mi přišla. Nevadí, nevadí. No, máme 20 minut zhruba, ještě chvilku budem sejít, udělám si teďkom asi zpátky průsek. Nebo si to prostě, já bych řekl průsej, jo, ale... to zní jako průser, ale kdyby to říkal Áda. Nicméně udělám si průser. Já jsem chtěl říct průser. Znova, udělám si průsek. Průsej. A bude zjít, já nevím, já jsem zkoušel, když jsem stal tam tu 15, když jsem zkoušel to proužkovat. Já vám ukážu teď, co to znamená. 3 obraty nám stačí, takže jdu na konec. Tady to zvednu, otočím se a nepojedu kam si do kša a pojedu obřádek. Jo, tady to položím a jdu zpátky, až pojedu s... Až dojedu nakonec, tak tam se otočím zase obřádek a pojedu tady někde, vychází zhruba. Jo, tady ten vynechám a pojedu zpátky ten. A jo, takovou prostě, takovou spirálu, budu, furt bude jezdit takhle. Jo, jak dělám, jak jsem ukazoval tou myší. Ale budu vynechávat řádek. Tím se dostanu až nahoru, nahoře to posunu o jedno a budu jezdit zase zpátky ty, budu doplňovat ty vynechaný jako tady tenhle. Jo, takže... takže tak. Na tom je dobrý, já vám ukážu jako i fígl. Když si kliknete tady dvakrát, dáte si šipku, aby byla doleva, to se mění tímhle, doprava doleva. Dáte si tady distance, to se mění tady. A třeba 6 metrů by šlo. A dáte si tady plus 1, aby byla tady jednička. Teď dívejte, co tu já ještě přidám trošku na 7 aspoň. Dívejte, co ten traktor udělá. Já mám ruce za zády, jo, teďka mám ruce za zády. Jo. Nic nedělám, ani jsem to nezvedal. Nic. Mám prostě ruce za zády celou dobu. Až teď dávám ruce na stůl, protože kvůli myši. Tak takhle se dá, a jo, počkej, až se kouknem, tak se nám ta šipka přehodila sama doprava. Aby mohl on jet zase a vynechal jeden řádek. Tady tímhle s těma plus minus se nastavuje, kolik řádku to chce, aby te, chcete, aby to vynechalo. Když tam jinak naklikám, nevím, třeba 5, tak to vynechá tady 1, 2, 3, 4 a pojede to ten 6. Vynechá to prostě 5 řádků mezi tím. Jo, tady tímhle s tím plus minus, tady plus minus se nastavuje distance od vlastně od kraje pole. Když bych tady dal třeba 20, je to v metrech. Když tady dal 20, tak se bude otáčet někde tady, nebo prostě jo, 20 metrů od kraje pole. Začne dělat otočku. Nějak tohle se jmenuje End Field Mode. Tohle je ten, takže buď je tam, že na konci zastaví. Tam samozřejmě se dá nastavit zase distance, jo, v jaký dálce, aby zastavil. Teď vůbec nic nedělám, teď jsem jenom fakt hejbu myší a když držím ctrl, tak tady můžu myšou ukazovat vám na ty GPS, takže takhle se seje s GPSkou. Když jste fakt líný hovada a nechcete dělat nic, tak to takhle nastavíte a pustíte ten traktor samotný. Občas to využívám, když třeba už je večer a potřebuju dodělat pole a nechce se mi, nebo prostě už se mi chce spát, tak si lehnu tady, nastavím to, lehnu si a čumím jenom na to, kontroluju, aby to valilo. Tak, jo, vidíte, zase se mi to přehodilo doleva. Takže tak, jsou tady tři mod, nebo dva, no, 2/3. Je tady jeden, tam je vlastně tohle, což je vlastně, že jede a na konci se zastaví, protože je tam čára. A pak je tady tenhle, jo, takže tři, takže dva, no, se pak se dá přehazovat směr. Což je vlastně to otáčení, jde na konec a otočí se sám. Takže tak vůbec nevím, co dělá třeba tohle. GPS wheel mode, to nevím, co dělá vůbec, jsem nikdy neskoušel. Safe load, tady si můžete označit jakoby tady tímhle plus minus. Si nastavujete sloty pro ty mod, proč to otočím. A jo, mě došlo osivo, říkám si, proč to tady nedoselo. Takže jdeme pro osivo. Dobře, budu pokračovat za chvilku.
Tak. Abych možná neměl přesto zase té, no ale co už. Tak, enkem odevřeme plachtu. 5 minut šlo osilo, což tak žere ta pšenice. Tak. No vidíte, mám 85, cože, to už mám tolik ubráno. No toto. Čím se to zvedá? Čím se to zvedá? Je takhle, nahoru, ne. Doleva, doleva myšou. Tak. No. By to chtělo možná větší zásobník na tý... na tý sečce. Tak. Zavřeme plachtu a jdem. To tady doje do seju, tenhle kousek, co tam vynechala. Warwalka, prostě to tady zaseju, tak. Jo. Najdem. Zase tady dolů. Spustit tempomat a můžeme valit dál. Tak. Točí doprava, jo. Takže tady. Tady si nastavujete tohle číslo, myslím, jo. Si můžete naklikat, to jsou vlastně čísla. A většinou se to dělá tak, když máte třeba pole. Pole 1, tak si dáte jedničku, nastavíte si tam tu GPSku, jak chcete a dáte tady save kurz, jo, save kurz, což vám vlastně uloží tu GPSku pro to daný pole. No, pak pojedete třeba, nevím, tady na 13, tak si tady naklikáte jak otroci 13, nevím, kolik je tam maximální počet tady, zase si uděláte GPSku, dáte save. No, pak jednoduše přijdete, budete chtít dělat, já nevím, co třeba mám tam 5, tak budete chtít dělat, kde je 5, jo, to je louka, tak tam dáme 4, budeme chtít dělat 4, naklikáme 4 a dáme load a načte se nám ta GPSka. To on z toho jo vymaže, proto pole určitý, no. Tak, Warwith, to je vlastně šířka pracovní, takže tady si můžeme plus, minus přidávat, ubírat a Ačko je, když se nastaví automaticky, na to není nic, co potřeba. Kurset, tady tyhle je posun, doleva, doprava, jo, na to vyrovnání ke kraji tím červeným, tak prostě tady doleva, doprava. Tohle, že se vám otočí o 90 stupňů, že máte tak a pak se vám střihne o 90 stupňů otočená. To je logický a pak tohle z toho, tyhle dva to je, že se vám natáčí, když ji máte takhle rovně, tak když podržíte doleva, tak se vám dá takhle. Prostě jo, se vám jakoby natáčí buď tak, nebo tak, prostě doleva, doprava se vám otáčí, no, tady těma dvěma. Dále tady offset, což je vlastně tady tím se resetuje offset. Offset je vlastně, když, já to nemůžu kliknout, to se vlastně tady od té zelený takhle třeba doprava nebo doleva a vybočí modrá čára a on pojede po ní. To je třeba dobrý u pluhu, že si dáte offset na tady na prostředka a ořete prostě tak, no. To je vybočení toho. A pak je tady reverse offset, to, že si ho přehodíte odsaď sem, hnedka je to prostě jenom převrácení a tohle je Ačko, je automatické otáčení offsetu, protože já tady mám tu mapu. Automatické otáčení offsetu, to je dobrý třeba na pluh, když máte obracák, pluh, tak když jdete nakonec obratíte, tak si zapnout tohle z toho, začne svítit, jo, takhle. Takže se vám bude otáčet offset automaticky, no. Basics, to je GPS line mode. To je vlastně, jak má vypadat tahle ta čára, když na to kliknu, tak buď může být takhle zvedlá. No. Což nevím, kdo by používal. Nebo může být vyplá, že není vidět, což není špatný, třeba na videa. A nebo může být ta klasická, no. Tak, tímhle košíkem jste mohli vidět, že jsem si bral tam z té sedmičky GPSku, jak tohle s tím se bere GPSka od souseda, Course from Nightbor. Tady se vypne, zapne, což dělá vlastně CTRL 0. Asi teda aktiv, pasiv, nevím teda, čím se to dělá. A jinak new, to, že se dělá prostě nová, že tuhle snu nechcete, nevíte, ne, prostě je už rozštylovaná. Nechce se vám to sebe dáte new a ona se udělá nová. Tak, wheel mode, což vůbec nevím, co je, nechci na to klikat, abych si to nějak nedoštval.
No a ten autotrend už se nestal. Takže takhle funguje. Tady jste mohli mít tutoriál na GPSku. Tak. No, my se blížíme ke 30 minutám. Takže tady můžete vidět, jak se profesionálně seje. Takhle to dělají v reále. Nicméně, já se zapnu tady světýlko v kabině. Si vidíte, jak blbý. Máme druhý ještě. Takže pokud se vám video líbilo, můžete ohodnotit lajkem, pokud ještě máte, můžete dát odběr. U toho odběru je vedle vpravo, myslím vpravo, že to je. Je tam ikonka takového zvonečku, už na ten, když si kliknete, tak tam bude něco ve smyslu dostávat upozornění. To, když si zaškrknete, tak budete nejvíc obraze o tom, co jak vydávám přímo na YouTube. No, dále taky potom v popisku videa je odkaz na Facebookovou fanpage, když si dáte like, tak budete nejvíc obraze o tom, co jak vydávám na Facebooku, protože to tam většinou sdílím. No a nezapomeňte si přečíst popisek celkovej, no a to bude asi tak pro tohle video všechno. Můžete mi napsat nějaký pěkný koment, protože jestli byste chtěli tu mašinu na tu siláž a ty balíky, jak jsem říkal na začátku. A uvidíme se spolu u příštího videa, kde to pravděpodobně vyzkoušíme. Nebudu se vás ani ptát a prostě to udělám, protože mám na to chuť a doufám, že to bude dobrý mod. Takže jo, takže zatím, čus.